to neříkej to. To máš kámo s kučem, ne? Tak ho zhoď ty židle, ne? Co? Tak ho z ty židle zhoď ty vole, ne? Hej, pičo, mám. On se z toho zhodí sám asi, no. Já bych tam se je kurva, on asi tě přitahuje. No, už si na to neseli, kurva. No, tak slož to a nech to být. Co to jsou židle po babice, vole? Kdyby ta to viděla, tak mě rozkřípe. Babička si jenom měla tolik masa, jako ne? Opatrně, jo. Teď se mohli dát pana Guleva. Ale vaď. No to já se prostě to udělat, jestli jenom chci zběhnout to kumu, vole, kde se jdou spát. Ty to jdu spát, píče, když si myslím. Se tu včera kvůli bedna? Molim.